Severočeské divadlo zve na slavnostní koncert Česká hudba a melodram k poctě české hudby. Těšit se můžete na polonézu z opery Rusalka, předehru Můj domov od Antonína Dvořáka, či dva melodramy Balada česká o rytíři Palačkovi a pohádku Radus a Mahulena. V úpravě Miluše Formáčka a v podání Jarmily Švehlové a Jana Šťastného. Představení uvede divadlo v neděli 17. října od 17 hodin.